To si vypraví. Pamatuješ, jak jsem tam zůstal vyset? Jak mě tahali, jak jsem to převrátil. Teď mě to stálo 500 000. Ale venku. To je, tam se tam pořádně utekl. Já bych úplně venku tomu tak neříkal. Už jede, tady už se rozjede. Pojede! Kdyby mi to šlo, to mi zase tam nebyl. A zpátky. Tak.